Bys neměla debilní výraz na kameře. Si dej pytlík na hlavu třeba. Takže vás vítáme u videa. Narazili jsme tady od pana Lišáka na úžasný video, jak vlastně důchodci reagují na to, jak je naše dnešní generace na hovno a jak máme všechno strašně jednoduchý a že jenom jsme uplakánci. Tak jsme si řekli, že se na to podíváme a prodiskutujeme názory toho pána s plísní na hlavě, takového gluma, a zhodnotíme jejich názory. V podstatě ženský, teď to možná řeknu hloupě, dělají víc kariéru, až na druhém místě je rodina. Peníze dělají rodinu. No, Souhlasíte s tím, peníze dělají rodinu? Hlavně dřív, Někdy. že jo, Tak do mnohem víc, Tuzexu ale- pro rifle jednou za rok, že jo, právě vážili jsme si No, to všeho jo. víc. Aha, ten má piercing v nose, už k němu budu přestupovat trošku jinak. Vážili si všeho víc a všichni chodili ve stejných kalhotech, víc co. A nekupovali jednou za rok. Po jednou za za 200. Pravou koženku. Nebo ne? Asi jo, budu jinak. Myslím si o tom svý. Každý piercing, každý tetování a takový volání o pomoc. Prostě tady jsem já, chci, abyste si mě všimli. Přihlašte se, kdo jste někdy zažil fyzický trest. Teď to vypadá trošku jako reklama na fyzický trest, ale mě opravdu. Ta skupina lidí není schopná se přizpůsobit místním podmínkám. Oni to mají takhle nastavený a jestli jsem doma nebo jinde, mě to nezajímá. To bude klasický zmrt, vidíš ten rypák? Jo, tak třeba bude dobré. Bude dobrý. Je dobrý, ve 20 letech. Uvidíme, tak to podnikatel říkal. Je to podnikatel, lehkou živitel. No, no. Uvidíme. Co nám řekne pan František, nebo jak se jmenuje tady. Zrovna vy v nejmladším věku se bojíte smrti nejvíc. Proč? Občas nad tím jako přemýšlím, že vlastně jednou to zhasne a už jako už nic neucítím, už nic neuvidím. To na ten život máš jenom jeden pokus a jestli na tom konci budeme takový jako game over, tak je to tvůj problém. To nepotřebujeme a hlavně, proč je na život jeden pokus, co to by bylo, že máš pokus na jeden život. Ano. Hm. A je to jenom tvůj problém, To když ho je pro tvůj problém, protože život není pro každého, veď. Není. Krátký reklamy si Měli zpět. dřív líp? Na tohle všechno si dneska odpovím, protože proti sobě máme postaveny dva tábory. Jeden, lidi, kteří už mají nějaké životní zkušenosti a o životě toho ví dost. Na druhé straně máme mladé lidi, kteří mají celý život před sebou, ale to neznamená, že nemají kvalitní názory. Dneska uvidíme střet těchto dvou generací, dvou světů. Jak to dopadne? To uvidí. Dnešní doba je přecitlivělá. Kdo souhlasí, prosím, pojďte si sednout. Můžu se zvednout. Vidíš se. Ale jo. Peček bez názoru. Mě by docela zajímalo, co jsi tam říkal, jako že jsi chtěl sednout a pak se podělal. Podíval se na ostatní. Pan nemá názor asi. Seru na to. No, dostanu přes držku, jak to radši zůstanu stát. Teď nejsem doma za debila, až zvrátím. Ada, děkuji. Vy jste si sedla. Jak to vnímáte? No, myslím si, že je taková, dřív byla taková jednodušší. Mhm. Teď, jak je hodně té technologie a je to všechno takový náročnější. To si paní ráda sedá, Myslím víš? si, takový i po psychické stránce celkově, i u dětí je to takový náročnější všechno. Se Že nepochopila si otázku. myslím, dřív to bylo takový jednodušší Mhm. všechno, jako... A ten statement zněl, že je přecitlivělá. Vy říkáte, že je dneska náročnější ta doba. To znamená, je náročnější pravděpodobně i pro ty mladý lidi. I tak Právě. jsou oni přecitlivělí, máte pocit? No, myslím si, že se všechno tak jako víc pitvá. Mhm. Dřív na to nebyl tolik času, bylo Mhm. tak jako víc práce a nebylo na to tolik času se v tom tolik Jo. pitvat. To si doprobereme ještě určitě. Slovo je vaše. Jo, dobu dělají lidi. Mhm. A tím, že právě dneska se spousta věcí ví víc, než se vědělo dřív, samozřejmě pokrok, poznání a tak dále, tak, jak řekla kolegyně, do víc věcí se ponoříme do větší hloubky a právě spousta lidí najednou začne se ztrácet v té době. Mhm. A
v těch situacích, kterýma my jsme si poradili jako děti úplně běžně, tak dneska prostě kor mladší generace kolikrát nemá vybudovanou imunitu v tomto smyslu. Absolutně v některých případech chybí určitá frustrační tolerance, aby dokázali zvládat ty věci, které prostě my bychom dokázali přejít vlastně mlčky, tak dneska se z toho mladší generace třeba sebe poškozuje a tak dále. Frustrační tolerance, to jsem moc líbí. No, protože on se dřív lidi na sebe poškozovali, že jo. No tady to mám v hlavě, no, že prostě dřív se o tom tolik nevědělo, protože jediný, co měli, byly letáky, noviny a tím to končilo, že? Sociální sítě, já si myslím, že kdyby měl pan tady, vole, flíci na hlavě, kdyby měl ve své době ty technologie a měl i ten telefon v ruce, pochybuji, že ho teďko nemá. No, jasně, no. Tak a vidí teď to smysl, všechno to se kde všude děje, takže by na tom byli ještě úplně stejně. Je to úplně generační posun, že oni nechápou to, co děláme my. No. To je to samé, jako že lidi se dřív podváděli, ale dneska je to fenomén jenom protože jsou sociální sítě. A všichni to vidí. Všichni to vidí, ale dřív to nikdo nedělal. To viděl jenom soused a pekař. Ale že dřív jako si myslím, že jako když říkal, že jsme přecitlivěli kvůli těm technologiím a takhle. Tak prostě je toho dneska všude víc a dřív se to dělo úplně normálně. Když se to dělo úplně normálně, akorát to nikdo neřešil. Teď toho bylo v takové míře. Já jsem nikdy neslyšel ten pojem. To se dá vygooglit potom. To je moc hezký. Každopádně, poprosím Co to dá zbytek, vygooglit? Se dá všichni, kdo vygooglit. nesouhlasili s tímhle výrokem, ať si přisednou k nám, pánové. Děkuju. Já dám teďka prostor naší mladší straně. Už jste tady slyšeli nějaký názory. Máte pocit, že jste přecitlivělí? Začněte, kdo chcete. Tak já si to klidně převezmu. Já zcela upřímně nemyslím si, že by dnešní doba byla nějakým způsobem přecitlivěla. Jo, řeklo se, že tím, jak technologie jdou dopředu, tak lidi se víc dozvídají a víc to pitvají do hloubky. Naopak mi to připadá o dost lepší, než ty problémy jakýmkoliv způsobem zanedbávat a, jak vy jste řekl, nějak jako přecházet. Připadá mi fajn, že spíš se to řeší, než aby se to neřešilo. Jo, souhlasím, já, jako to není proti tomu. Já taky jako Já si myslím, že ty mladí to berou trochu jinak třeba než já z mýho Od pohledu. toho tady dneska jsme. Protože oni v tom vyrůstají, oni v tom žijou, oni jsou na to zvyklí a pro ně jim to tak nepřipadá třeba. Jo, už vím, co jsem chtěl říct. Že nám to připadá normální, jsme zvyklí v tom žít, ale oni kdyby měli ten telefon před 40 lety taky v ruce, no před 50 lety, tak zase jejím rodičům zase bude připadat divný to, co vydělali oni, nebo i tak to bylo asi divný, protože když jsem třeba dnešní děti, tak nechápu ty jejich slangy, jejich vole skibidi, tohle píčoviny. A myslím, že v době, kdy oni byli malí, tak zase rodiče nechápali to, co chtějí oni. No, jasně. Zase ty jejich výrazy a ty jejich zhovadilosti. A já si myslím, že to jde prostě po generace a je úplně jedno, jaká je doba. A pochybuju, že oni rozuměli svým dětem, No, co měli. no. A tady to jsou děti, jejich dětí, jakoby další generace. My taky nebudeme rozumět našim dětem. To už se stalo, že? Taky taky nerozumíme našim dětem. Taky ne. Jako já to vnímám trochu jako jinak z A pozice právě mojí proto generace. dneska tady není nic špatně nebo správně, protože je to všechno subjektivní pohled na věc. Kvůli věku, že Tak, jo, je přesně. to... Jste tady jiná věková kategorie, takže prostě na ty věci se koukáte jinak, takže není tady nic za mě správně nebo špatně dneska, jakýkoliv názor je vítaný. Pánové, vy jste zůstali stát. To Já znamená, myslím, že přecitlivěla jako to je trošku od citu, že jo? To není o to, jestli jsme mladý nebo starý, na druhou stranu, ale naopak si myslím, že ta doba je dneska tvrdá vůči těm mladým, jo, protože my jsme to měli jednodušší, protože, jak zase se tady řeklo, nebyly technologie, nebyly PlayStationy, já nevím, co všechno technického, co mají teďka mladí lidi, a žili jsme ten život normálně, jako dalo by se říct, bez toho, aby nás... Oni už nebyly PlayStation a takové technické věci, oni nebyli první počítače, nebyli Atari a nechodili na arkády hrát videohry, kde za 20 měli 3 životy. No, hlavně jako tam říkal, že doba je tvrdá a že oni to měli jednodušší a pak měli o PlayStationech.
Co to má Dobrá, že se nechat doma PlayStation. Řekl, že jako tvrdě dřív si že sedneš. dřív to bylo, mám paní tvrdě dosedá. Ona měla natrénovaný to sedání, pokud si chtěla ráda sednout. No, já si myslím, že pán měl nějakou myšlenku, ale zamotal se do toho. On se do toho zamotal. Já si myslím, že dnešní doba jako asi je těžší, nebo je těžká, ale dřív asi taky jako to bylo o něco těžší. Že přece jenom museli bodovat jinak a dělalo se víc rukama. Dneska všichni sedí v kancelářích za počítačem No, tak a taky jsme v hlavně té měli, době nebyli, ale že? ale to známe ze starých filmů, že pracovali lidi na polích a dřeli tvrdě a dneska pracují tvrdě za PlayStation, viď? Prostě každá generace má svoje, no. Něco ovlivňovalo z těch technologií, jo. Ale právě ten cit, já bych řekl, že to mají dneska těžší, že ta doba není přecitlivělá, že naopak je velmi tvrdá a každý se musí prostě postavit za to svý, jinak prostě jde do strany, jo. Jako, To se mi moc se mi líbí ten názor. Myslím si, že s tím budete souhlasit. Vnímáte to třeba tak, že my máme mnohem víc možností se realizovat v jakýmkoliv směru, než měla starší generace. Může to být třeba na škodu, že cítíte na sebe velký tlak? Jo, tak za mě, jako, jestli se vezmu slovo, Jasně. tak určitě přesně jako, že dřív starší generace víceméně se porovnávala s svým sousedem, kamarádem a v nějaký svý jakoby, životní části prostě vybočovat. Už dobrý vztah, nebo dobrá kariéra, ale furt je prostě ten okruh maximálně v nějakým prostě na vesnici nebo prostě v nějaký části menší. Akorát, že my už dneska se porovnáváme jako prakticky s celým světem, ať už jde v jakýkoliv oblasti. Ať už od finance, od vztahu a i vlastně na základě nejenom technologií, ale i s tím spojený vlastně sociální sítě, kdy my už vlastně v tom vyrůstáme a musíme se opravdu, je velmi těžký oddělit vlastně to, co je realita a co ne a vlastně ten mozek ani na to jak nereaguje, takže já už i když v nějaký části dokážu jako uspět, tak ale už se neporovnám jenom se svými kamarádama, ale opravdu jako s celým světem a je to v tomhle tom jako náročnější, takže asi, jako, nemyslím si, že to je, souhlasím právě s tím, že je to v tomhle tom tvrdší, hlavně na tu hlavu, protože ta hlava to nedokáže oddělit. Jaký je tvůj názor? Já si myslím, jako, že dřív si přivezl nový auto a ze sedmičkou, Maruno, už si koupili nový auto, to ty vole, Maruno. A dneska prostě každý chce být jako holka, která má 500 000 sledující a každý jsou krásný, ženy jsou tlustý, ženy jsou hubený a každý se porovnává v dnešní době. No, porovnávali se i v době jejich. Porovnávali se lidi prostě od jak živá. Předhání se. No, protože tam měla šátek na hlavě lepší než ta, co ho má teď. Já ten v Suzexu nebyl. No. Takže prostě myslím si, že jako předhánění a závis v lidech prostě je od jak živá. Není to... Lidi jsou závislí. No to máš víc na očích prostě, tak se o tom víc mluví. Sociální sítě, všichni tam jsou dokonalí, všichni jsou šťastní. Ano. A nikdo neukazuje ten bordel za rohem. Ano. Všechno vyšperkovaný. A pak nemáš mít deprese, no. Pak prostě lidi se předhání, kdo byl kde na dovolený a ten řekne, já jsem dostal novou mikinu a si zatrapáka, protože nestála 2,5 tisíce mikina. Já říkám, no, bylo to takhle vždycky, jenom to prostě lidi neměli na očích. A deprese, myslím, byly taky vždycky. A dneska lezeš na YouTube. Jenom nevěděli, jak to pojmenovat. Ano. Jenom, že dneska mají deprese všichni, nikdo neví z čeho. A dneska mám hlavně depresi, když vlezu na YouTube a vidím tam, jak na mě 12letý kluk mává botama za 30 000. Tak to mě nerozhodí. No, co máš za boty? Mám tady Jordany, kolik bys byl nejvíc ochotný dát? 30 000, no, maminka koupila. Ale jo, to schopný dát. Měli víc na ty city, my jsme měli podle mě větší prostor pro ty city. No, protože neexistovaly tyhle ty různý SMSky a tak dále, kdy my jsme si, teďka to převedu trošku na tu bázi seznamování a mladých lásek a podobně, tak kdyby jsme si to museli vyříkat na tom rande a podobně maximálně do telefonu, když měl někdo štěstí, že měl na pracovišti telefon, tak jsme se sešli potom po práci, nebo prostě, když jsme si řekli, a tam ty city probíhaly, že jo, že dneska se cit flákne do SMSky, jo, vůbec se musí být pravda, ale za tu SMSku se to dá schovat, jo, takže v tomhle si myslím, že právě jsme to měli my jakoby lepší, jo. Protože tam byla citlivější ta doba. Ta přecitlivělost, já bych to řekl, že to spíš o těch emocích. A dneska ty mladí, mně připadá, že když má někdo emoce, takže je špatný.
že se bojí ty emoce dát najevo a spíš to v sobě dusej. To je za mě A zajímavé. dusej to díky tomu mobilu. Jo. Že jo? My jsme mobil neměli, my jsme si zavolali, dali jsme do budky, jsme domluvili a to platilo. Něco jsme si domluvili a přesně jak říká kolega, tak jsme si to říkali z očí do očí. To muselo být krásné. Tak je to strašně anonymní. Ta SMS-ka je hrozně anonymní ve své podstatě. Já to můžu napsat z cizího telefonu, ani se nepodepíšu. Dneska vidíte všechny ty komentáře k nějakým těm veřejným sítím. Tam se pomalu 50% lidí nepodepíše, protože se stydějí za ten názor, který napsali, což je špatný. Protože ono na sítích nemáš jméno, třeba na sítích nemáš tam to, tam třeba ty blbečky, vole, melounek, kytička, vole, má tam fotku kaktusu, ale Tak záleží, na jaký sociální sítě chodí. to je pravda, hej. Se může se svěřovat na Omega, ale třeba to, čo do budky hodil 2 koruny do budky, jak zavolal kamarádovi. Ale už taky Ten volal. musel zrovna taky, třeba nemusel zvednout, veď, ale pak třeba se něco stane, zlomí si nohu a teď konečně, tak se dopasí k té budce, víš, už tam čeká, vole, 3 hodiny, už tady má být 4 minuty, ty makore. Si myslím, že kdyby neměli ty pevné linky a netáhli za sebou kabel, tak by to taky bylo jiný. No jasně, Že už by tam už taky byly nějaká ta třeba- malá technologie byla, že jo. byly taky prostě přilepený na displejích svého mýho dědu, tak prostě ten od rána do večera prostě scrolluje seznam a kouká na videa na YouTube a všude je dezinformační zprávy a každý si přibarvuje tu realitu trošku jinak. Dřív bylo to, protože si dočetla v novinách nebo co ti se rozlechla na 2 kanálech, co běžely v televizi a dneska to máš víc. No. Když by měli ty možnosti jako my, tak by je taky asi využívali. Ale myslím si, že s těma citama a tak jako měl pravdu ten brýlatej pán, že jako do SMSky můžeš napsat, co chceš a takhle prostě to bylo jiný, lidi byli Napíšeš nucený Panika, to on to prostě, vyjde jinak. nucený jako prostě se s tebou sejít a říct, já tě miluju. A takhle to napíšeš 10 holkám a čekáš, teda se chytneš, jo. No, tak budeš doleva doprava, když někdo vyjde. Hm. Láska přes internet. No, ale nemyslím si, že lidi dusí sobě pocity kvůli telefonům, jako. Prostě asi nejsou jenom tak sdílený těm ostatním. No, myslím, že v dnešní době si chrání lidi spíš víc to vlastní soukromí. Soukromí. Že nejsou jako víc dělnější. No já si myslím, že soukromí asi ne, když víš, co soused dělal a v kolik to Já- aplikaci. Jo, takhle. No, taky soukromí asi ne, spíš jenom ty city, že jo. Ty city, no, že jakoby nedávají víc, nebo dneska si řeknu, ale buď chláp, prosím tě, jsi chláp, buď chláp, nebrať, No. najdi si práci, věnuj se práci svým koníčkům a prostě nech to vyšumět. No. Kteří přišli do hospody, tam se pak do někdo šťoknul, se rozbili hubu a A byl klid? bylo po problémech. No. Teď nemůžeš ani plásnout na veřejnosti, aby to nevyvolalo rozruch. No. Je pravda. Takže tady chceme vidět jenom krásný komentáře dneska, je to na vás. A my taky, jenom krásný komentáře a hodně lajků a hlavně dejte odběr, budeme si to moc vážit. Padl tady jeden názor, Pan se mi směje. že dneska se neprojevují tolik city. Je to něco, s čím vy souhlasíte? Ne. Já si myslím, že jako mladí projevujeme city hodně, jenom prostě jiným způsobem. Prostě vyrůstáme v jiné době, jsme ovlivnění jinýma věcma, žijeme v jiných podmínkách, než jste žili vy. A my se jim prostě přizpůsobujeme a pracujeme s nima. Takže i to projevování citů může být jiný, může se právě vám zdát, protože za vás to bylo jinak zvláštní, ale nám už to přijde třeba normální a může to třeba někomu z nás taky nevyhovovat. Já si taky dokážu představit, že jako to může probíhat i jako hezčejc, třeba romantičtějc, nebo prostě nějak víc jako, že si s tím člověkem dokážeme být bližší. Mně připadá, Ale- že vy jste strašně, nebo nejen vy, tahle oba je o tom, že všichni komunikují přes jakýsi přístroj. Není čas ztrácet čas. Jdete do hospody a člověk vidí, sedí 6 lidí v hospodě u piva, oni si nepovídají. Píšou. Já si myslím, Což nechápu jako, vůbec. To jako, že si pořád jako dokážeme jako mladí Ale takhle určitě, jako určitě to jo. povídat. jenom mně připadá, že to nedáváte tak najevo, jak to bylo dřív. Ale to je zase daní tou dobou. Přesně jak říkáte. Ale podle čeho to jako soudí? Já nevím, tak mě by zajímalo, na ten ksicht, jo. Mě by zajímalo, kam pak chodí do hospody. Jak já nevím, tak
jsem někde byl, tak jako třeba jo, někdo někomu napsal, tak jako rychle, jako v rychlosti odepsal, ale jinak mladí lidi starší všichni seděli prostě u stolu, prostě u těch svých a bavili se normálně. No, ale prostě chodí do hospody, kde se všichni vidějí celý dny, tak prostě jako si udělají čas na mobil a myslím si, nevím, říká nesmysly pusto. Vytáčí Myslím si nesmysly. Ne, vytáčí mě to už. Ne, tak já nevím, víš, jako, co se stalo pánovi v životě. Nevím. No, všichni sedí na telefonech a ťukají si do No telefonu. ne, ale tak hlavně ona jako mluví o pocitech, o citech, jako No. jak si s lidma dáváte najevo, on tak mluví o hospodě, že lidi No. koukají do mobilu. Že Že nekomunikujou. nezdělí radost z fotbalu, který nikoho nezajímá. Hm. Kdyby pánovi bylo dneska 20, tak nemá tady ten arrogantní výraz, zvedá levou ruku. Já si myslím, že by neměl tady ten arrogantní výraz, takže by sám scrolloval někde na TikToku a ukázal kamarádům, co se mu, jaký video líbilo. A fotky z dovolený a jak musel vyfotit 30 fotek v různých filtrech. Hm. Ale pán má jiný názor. To Jo, já třeba ten pocit nemám. Já mám ze svého okolí a z lidí, co znám, mám pocit, že pořád jsme schopní jako se bavit, že nezávisíme jenom na těch sociálních sítích a na těch jako technologiích, ale je možný, že třeba jako do budoucna se to ještě jakoby víc vytratí tato jako mezilidská komunikace a že ty vztahy jako nabydou ještě úplně jako nový prostě podoby. Tady se pojďme vyjasnit ještě jednu věc, jsme na stejné straně, že tady se všechno hodně generalizuje, jo. Vy jste každý subjektivní člověk, můžete to vidět trošku jinak, ale dneska tady reprezentujete tu svoji generaci, takže jenom aby jsme byli na té stejné straně, že pochopitelně jsou nějaký výjimky a tak. Každopádně, dobře, je někdo, kdo ještě kdo by k tomu chtěl něco říct? Třeba máš pocit, že jsi přecitlivěla? Ne, Nemáš. nemám. Za mě super odpověď. Já jsem usměl jako měsíček na hnoje, prostě je spokojená se svým životem. No, teď jo. Řeší, že přesně, že jako vyžadujeme hrozně jako moc jako pozornosti a podobně, ale já si nemyslím, že ta doba je, nebo aspoň teda jako, že že jsme přecitliví. Já to třeba hodně teď mi to asociuje s rodičem a já si myslím, že jsme emočně náročnější. Že dřív prostě to bylo, já nevím, táta řekl jednou, jo, jsi dobrý a prostě nazdar bazar, ale dneska my už prostě jako vyžadujeme, aby opravdu i ty rodiče, anebo i třeba jako lidi v práci, aby prostě šéf už nebyl jenom šéf, ale opravdu nás myslel jako na lidi a i na naše jako potřeby, že opravdu jako potřebujeme víc těch jako emocí, takže což možná je někdy jako spletený s tím, že jsme jako přecitlivělí, jo, že prostě, že brečíme a maminka nás neměla ráda a podobně, ale to je spíš o tom, že hej, já už prostě nechci hrát tuhle hru, že mi stačí prostě, že to oni vědějí, ale už to opravdu od nich jako vyžaduju. Možná to není přehnaná citlivost, ale jenom větší množství empatie. No. Super. Já bych řekl, že je potřeba, Empatie a trošku jako něco, ty lidi protože respektují. to je to lidský právě. Jo, to nám žádná AI prostě nedá. Jo, ta je inteligentní, chytrá, ne vždycky jsem se jednou ptal, kolik je hodin, ale mi říkal plný jiný čas a to je jedno. Jo, takže řekl bych, že ta citlivost je potřeba a čím jí bude víc, tím myslím dobře. Nesmí to zase předaný, aby to nebylo tam na psychiatrii a podobně. Ale generovat holky si bude, jak jsme inteligenci. Mladý šťabajzny. Tomu nevadí. To nevadí, ale když tím jede vlak, tak je to blbý. Zkus se nemůže stát, aby ti ujelo. To je pravda. Můžeš přijít dokoukat Titanic a pak můžeš dojít. Psychologie a tohle, jo, takže. Super, paráda, tady bych uzavřel první statement. Tetování a piercing ubírají člověku na serióznosti. Kdo souhlasí, prosím, sedněte si. Tak, Lišáku, Musím proč zvednout. souhlasíš? Já teda poprosím ostatní, aby Ale to je si dobrý. přisedli. Tohle bude velmi rychlý bod, Jsem- evidentně. Jsem teda spíš čekal to, si sedne tady No, tady ten pán. tak uvidíme, co poví. Ale on je pán bez názoru zatím. No. On pronesl 2 věty zatím. Tohle je takový dogma, který já jsem si myslela, myslím si, že i ta mladší strana si myslela, že si tady oponentura sedne. Každopádně jsem velmi hezky. By se stříkal tady, takže jako, A to ukážeme všichni. tak jako hezky. bychom Babča ve stylu.
Tak to jsem fakt překvapený. A ještě není tak stará, jí 63, Já, říkala. aby paní nebylo jako to ukážu, divný, je- tak já Ale- si to říkal z důvodu toho, že mám Věra dostala manželku, infarkt, který je v kokaina, současné době teda 65 let a před 5 lety si tady nechala vytetovat svoje přesvědčení o Ho'oponopono, protože ráda má vesmír, anděly podobně, tak si to nechala vytetovat. A vím, jaký je to inteligentní člověk, s kterým já jsem skoro 50 let ženatý, takže bych byl i proti ní, kdybych, 50 let, tak to no, Klobouk 47, dolů. no, Hustý. to klobouk dolů. takže. Už si nemůžeš dovolit. Pak mi musíte poradit, jak se to dělá. Každopádně, tady jsme se všichni shodli na tomhletom statementu. Jste asi překvapený, stejně jako já, nebo nejste? Nečekali jste? Já teda ani ne, ono jde o to zrovna na jaký lidi se Za chvilku narazí. padne Já si ta noha. myslím, že zrovna jsme chytli jako dobrý hlouček starší generace, kde se ty názory zas tolik asi lišit nebudou, nebo nevím, jaký budou další statementy, ale zatím tady v tom si myslím, že se to tolik lišit nebude. Pak je tady další část starší generace, která by na to měla úplně jiný názor. No. Souhlasím, proto jsem říkal, že to tady je všechno hodně generalizovaný, ale bohužel nemůžeme tady mít tisíc a tisíc lidí. Máte ve svém okolí někoho, kdo by třeba odsuzoval tetování, piercingy a lidi s nimi? Jo, máte? Mám, hodně jsem se s tím sešla, ale já všechno schovám. Když chci, všechno schovám, není nic vidět, když tak je vidět a já jsem jezdila i na motorce, takže k tomuto tetování jako to je trochu jasný. To bych patří, neřekla strašně se mi vůbec. to líbilo. Ještě mám jedno poslední, Povídejte. chci sem, Carpe Diem, tak to ještě mám v plánu si nechat udělat. Ale třeba mám syny a nedovolila jsem jim tetování až v 18. To je za mě Říkám, rozumný. až jí bude 18, dostal ho k narozeninám, ten starší, mladší ho chtěl, nedovolila jsem to. Když mu bylo 18, říkám, tak jaký tetování chceš k těm narozeninám? A on mi říká, mami, já jsem docela rád, že jsem si tam to nedal. A víš, že žádný nechci a dneska je mu nějakých přes 30 let a nemá tetování žádný a už ho to prostě nepřilákalo. Dneska už je spíš výjimečný. No, se nechal rozležet v hlavě, viď? Jako, Z puberta odešla, viď? si necháš vytetovat nějakou hovadinu, viď, a pak ti to přijde. Ale znám lidi, kteří mají tady vytetovat takhle kříž z pindouru. Takže jestli je lepší se nechat rozležet, anebo se nenechat tetovat Pod napilem stavu. pod napilem. Ale je fakt, že spoustu starších lidí jako a lidí v okolí jako taky znám, že jako odsuzují piercingy, tetování a že budeš starý a jak to bude vypadat, až ti bude 60, budeš mít sesklou kůži. To je z toho fitka. To jsme byli krásný v 60. Něco doplnit? Ne? Dobumbej se. Děkuju. Člověk, který tetování nemá, než který ho má. Když se tady podíváme, já mám, ty vidím taky, máte nemám. zbytek nějaký? Nemáte? Já mám teda. Taky? Taky, no. Taky. Čerstvý. Přiměřeně rozdělený. Ještě vy jste se hlásil, že máte ve svém okolí někoho, kdo to odsuzuje? Mám, no. Jo. A je to docela překvapující, protože to jsou jako kamarádi, s kterými chodíme sportovat, nebo chodili jsme, to je jedno. A na tom tenise třeba viděl nějakou řekněme, starší dámu a ta měla teda ruku černou, stehno černý a on byl strašně uražený, že vůbec chodí hrát tenis a proč si neveme tepláky a neveme, že se na to má koukat. Dobře, no tak paní bylo 60, tak si tu kerku nechala udělat, já nevím, třeba před 20 lety, to je fuk. Jde spíš o to, jakým způsobem se to prezentuje a jak se to nosí. Ono, buď tomu věřím, a mám to jenom proto, že se mi to líbí, anebo tomu nevěřím a mám to proto, že se to nosí. Abych nebyl nějaká výjimka z nějakého davu, že jo, tak si nechám udělat kerku a je mi to potom jedno, jak to vypadá. Potom, když si to teď to řeknu blbě, tady nechá udělat ve 20 růžičků a v 60 tam má květák, že jo, tak to je potom hloupý, jo. Zase s tím chce počítat, že to, ale nějakým způsobem, když tomu věřím a líbí se to mně, bez ohledu na to, co mi na to řekne okolí, tak prosím. Pokud to udělám kvůli někomu, jenom abych se zalíbil, tak je to připadá nesmyslný. To je jako spousta činností, kterou dělám kvůli někomu, abych se zalíbil, to nemám zapotřebí. A tak já to mám taky od nějakých, já nevím, 30 let. Ale to že je, to je v pořádku. Já to nemám teďka, že jo.
jasně, jasně. A Já to neberu tak. Zblázněná na říkám, poslední když chvíli na jsem, že jo, strykole, tak no. jsem chodila v tílku, aby to bylo víc vidět. Teď si vemu No. svetřík, schovám to, jo. To je A Děkujeme. na jakou jdu příležitost. člověk, ano, a člověk musí takhle být trošku Tamhle jako kolega ještě, reálně. dáme mu Ano. slovo. Ona ještě k tomu mě jako napadá otázka, ona jako jedna věc jako tetování a tetování, jo. Když jako, já třeba se v tom jako setkám jako velmi jako předsudek, když třeba, dejme tomu, vezmu nějaký extrém, tak nějaký jako rapper prostě má někde prostě nějakou jako fotku, tak tam ale těch jako předsudků už jenom, že to je na obličej a podobně. A za mě i tohle už by neměl být jako víceméně jako předsudek. A ještě druhá věc, já vlastně jak se pohybuji vlastně v tom korporátním prostředí, tak už nějaký tyhle přesně malý tetování, co se dá schovat, ale otázka, proč to vůbec jako ten člověk má schovávat, jenom prostě proto, že má něco jako počmárený, když to řeknu jako blbě. A tam si myslím, že pořád, i byť se to za mě jako dost uvolňuje, tak pořád neumím se jako zatím podle mě ještě to nejsme tam, že nějaký rukáv, nedej bože, že by někdo prostě přišel do na nějaký serióznější jednání tady prostě s nějakým lehčím tetováním, neříkám prostě po celém obličeji, jo. Vytetovat zmrzlinu na obličej. Mám slzičku z toho. Slzičku a křížek. No. Ale kornoutek se zmrznou. Víš, Jakube, ne, máme tě rádi. Izoman. Ale už tam taky není, už tam ta svoboda není, protože tam už si myslím, že ten předsudek už začíná jako bejt. Vy jste ještě chtěl něco? Já bych řekl ještě jednu věc. Já možná jsem si měl sednout jenom na půlku židle, protože já jsem proti určitým věcem, ale to se týká piercingu. Jo, protože nevím proč, ale moje dcera má tady piercing a nemůžu, že by se to nějak extra líbilo, jo. A teďka zaprvé si myslím, že je to velký zásah do organismu, no velký, je to zásah do organismu, jako po zdravotní stránce, jo, dřív byly maximálně teda ty náušnice, nebo to se ještě pořád, jo, ale jak to mají na těch od intimních míst, počínaje přes opravdu kroužky v krku, na víčkách, to už mi přijde jako moc. Ale říkám, neodsuzuju to zase, je to každýho věc. Na druhou stranu, kde je ta hranice? Proč je v pohodě si píchnout uši a nos ne? Jasně, je to ta stejná, v tomhle smyslu. je to ten stejný princip. Ano. Takže my tady máme. Já spíš člověk alergickou rýmu. Jo, ale mechanicky, že to může překážet. Jasně, pokud se bavíme o nějakých extrémech, kdy si lidi nechávají, to už chápu, i mně se to zdá jako zvláštní, že já bych si to nenechal, nebudu toho člověka odsuzovat, dokud nepozvám, ale ty máš piercing v nose? Je to tak, no. To nebylo nic. Je to něco, co že Počkej, byste po dal ten natáčení. dojem první, že aha, ten má piercing v nose, už k němu budu přestupovat trošku jinak, nebo ne? Asi jo, budu jinak, ale ne tím způsobem, že bych ho odsuzoval. A prostě myslím si o tom svý, říkám si, no tak potřebuje něco dohnat něčím, nebo já nevím, prostě nedovedu to už tím, že mám trošku problém, že tady proti mě sedí, jo, tak trošku se vyjadřovat, jako, ale nemám s tím problém, ale určitou věci to ten člověk jako myslím. Děkuju za Není to nic upřímnost, hroznýho, ale vážíme, jasně. Můžu, Ano, a jenom pak dáme takový obecný dotaz tady k tomu tématu, protože vy jste říkal, že ohledně tetování tak s tím problém není, ohledně piercingu, že byste si sedl tak jako na půl židle kvůli tomu, že to je nějaký větší zásah do těla. Mě jenom zaráží, že tetování, který je vlastně permanentní, je to věc na celý život, kde to zasahuje vyloženě pod tu kůži, tak jakým směru je vlastně piercing, který je na docela poměrně hojitelném místě problém. Na to okamžitě odpovím. Mailil jsem se, řekl jsem to špatně, protože samozřejmě máte pravdu, že to je obrovský zásah, když jsou celoplošný a vím, co to dovede udělat za side ale já se vyjadřoval vyloženě ne teda už k tomu tetování, ale k tomu piercingu, jo. Takže ten piercing jako takovej, že jsme pod ním předtím nemluvili, tak jsem se vyjadřoval vlastně s tou zdravotní stránkou k tomu piercingu. S tím tetováním možná je to ještě horší kvůli těm zánětům. Děkujeme. Máme tady ještě kolega, Já taky dáme poslední potom. Ta původní otázka zněla, jestli to člověka nějakým způsobem diskvalifikuje z té činnosti. Ubírá na serióznosti. Vzpomínám si docela nedávno, probíhala nějaká volba prezidenta, byl tam jeden kandidát, který mě připadal docela, že je inteligentní, ale spousta lidí prostě ho nevolila jenom z toho důvodu, že by si mysleli o něm, že prostě, kdyby nás někde reprezentoval, že máme prezidenta avatara. A nemyslím si, že by ten člověk byl extrémně jak hloupej, ale prostě jsou věci, kdy to člověka diskvalifikuje, tak to jeden poznátek k tomu. Druhý ten, že
je celý potetovaných, má potetovaný ruce, v obličeji celý má potetovaný a má jako i tělo potetované. No, Ale tak jako ono, ten zásah pod kůží tím tetovaným, tím chytě permanentním, tak asi nese rizika, ale pak máš třeba víc nepůjdeš někam, kde je to odborně na ten piercing nebo takhle, tak ti tak může třeba ochrnout obličej, třeba když si ženská nechá píchnout pupík, protože to je strašně fashion, je to strašně krásný. Takže tak může být i neplodná hm. potom. Ne, ale on jako říkal, že by jako neodsuzoval takového člověka, ale pak řekl, že vlastně jako jo. Že ho jako neodsuzuje, ale že už na něj bude koukat jinak. Jako Že proč? Protože má piercing jako v kouká nose. jinak. Jako, že nebudu ho odsuzovat, ale budu na to pak koukat jinak. Takový zajímavý, no trošku se o toho zamotal. Protiřečí si v tom názoru, no. Hm. Takže nám, Takže já si myslím, že jako před barákem dědům by řekl něco a tady se snaží na Jo. kameru jako mluvit slušně. nebo za blbce, ale Hm. nevychází mu to zatím moc. Ten vývoj toho tetování a těch různých ozdob těla se různě jako vyvíjel. V době, kdy já jsem třeba byl kluk, tak normálně to měli akorát kriminálníci a bylo to prostě, aha, tak ty jsi prostě špatný, ty jsi kriminálník, jo, pak to byl nějaký 90. uvolněný leta, prostě jsem rebel, tak mám tady prostě kerku a tak dále, pak to bylo to, že prostě, a ty tak já jsem statečný, protože se do sebe nechám něco napíchat a tak dále, tak prostě se to vyvíjí. A čím dál tím víc, protože pracuji s mladýma, tak vidím, jak čím dál tím víc prostě dneska je těžký pro tu mladou generaci někde vyniknout v nějakém sportu nebo v něčem takovým, protože když prostě budu dobrý sportovec, tak mi to bude trvat dlouho, než prostě někde proniknu, než něco vyhraju a tak dál. Učím se na tréninku, bolí to, rozbiju si hubu a tak. Jo, a ten výsledek nikdo nevidí, jenom ty, co to sledují a vidí to jenom chvilku. A ty si sportoval, že jo, taky víš, jako víš spoustu věcí. Jo, a potom jenom ty, který mě znají, tak to nějakou dobu prostě sledujou a potom už ne. Ale ve chvíli, kdy prostě přijdu a tady si dám do ucha rozpíná, který mi proleze normálně slon, nebo si tam napíchám prostě šponu ze soustruhu, nebo si udělám číru až do nebe prostě různobarevný, no tak v tu ránu hnedka vidím kolem sebe ty lidi a vidím ty jejich reakce. A tam nejde o to, ty lidi prostě jak dneska neumí pořádně, jako těžký je, čím dál tím těžší je něčím zaujmout. A oni volají o tu pozornost, takže každý piercing, každý tetování, a to neberte nějak osobně, ale prostě takový volání o pomoc v určitých chvíli v některých lidech. Prostě tady jsem já chci, abyste si mě všimli. A jestliže tě bude někdo hejtovat a někdo ti řekne, ty vole, tak můžeš takhle chodit, to je hrozný, tak může se stát, že prostě člověk, který mu někdo takhle jako to vyhejtuje, tak ten řekne, tak se uzavře do sebe a pak bude hledat k sobě podobně smýšlející lidi a vytváří si nějaký skupiny. Člověk, který mu to někdo pochválí, tak jo, konečně mi to někdo pochválil, ale tam nejde o to, jestli tam je like nebo dislike, jde o to jenom, aby se prostě něco pohnulo v tom společenském. Máte ty tetování kvůli tomu, abyste udělali dojem? To je jeden z těch poznatků, Jo, není jo, jako Já se snažím Jako- rozvinout trošku. No, jenom v pár větách, protože nás trošku tlačí čas už v tomhletom. Ještě dáme slovo. Z jakého důvodu? Že netlačí hovno. No tak samozřejmě tetování jsou i na to, aby člověk udělal nějakým způsobem dojem na své okolí, sám se cítil líp, to jako nebudu zpochybňovat. Já sám ze svých osobních věcí mám tetování kvůli tomu, že mně osobně se to líbí a vím, že mám nějaký smysl, nějaký styl toho, jak chci v budoucnu v úvozovkách vypadat a díky tady tomu na tom pracuji, protože mě osobně se to umělecky líbí, tím, že ten tater na mě něco zanechá. Myslíte, že se můžou Hlavně může být třeba z uměleckého hlediska, a pak může být v tetovaných různý milníky, viď. To, co se událo, nebo nějaká připomínka něčeho. To hodně známých, no, který tam mají vytetovaný svoji životní cestu. Životní cestu. Ty máš taky plno tetování, jak jsi taky z kriminálu. Já jsem taky kriminálník. Já jsem se nechal znásilňovat. Já mám na prdele vytetovanou otevírací dobu. Líbí tím, že ten tater na mě něco zanechá. Myslíte, že se můžou ty hodnoty změnit? Že může za 10, 20, 30 let si říct, to vlastně
jsem si myslel úplně špatně, teď na to mám jiný pohled na věc. 100% jsem o tom Určitě, přesvědčený. ano. Takovým lidem jsem se setkal, že toho litovali. Jo. Teďka zrovna jeden nejmenovaný politik, který prostě před nějakou dobou vyjmenovával své názory všude možně a teďka prostě přemýšlí, jak se z toho vykroutit, tak je to zrovna takovým živým příkladem tohoto přístupu. Vy jste chtěla něco říct? Tak já Zavřeme to. nelituju žádných kérek a určitě, kdybych byla mladá, tak bych si nějaký piercing nechala udělat, nějaký decentní, jenom takový hezký. Můžete i teď. No to už ne, to už zase ne, to už zase mám takovou hranici, jo, věkovou si říkám, to už zase nemusím mít všechno, ale kdybych byla mladá, určitě jo. Hezky, hezky. Super, děkuju moc. Jdeme na další. Fyzický trest je platná součást výchovy dětí. Kdo souhlasí, prosím, pojďte si sednout. Já sedím. Tak Si pojďte, raz. pojďte všichni. Projedeme to v rychlosti, tady jsme se shodli. To dáme rychle. Myslím si, že se dá říct, že dřív to bylo mnohem víc normalizovaný než dneska, to se asi shodneme. Kde je ta hranice? Je tady takhle. Přihlašte se, kdo jste někdy zažil fyzický trest. Ne? Hezky. Přihlašte se, kdo z toho má nějaký trauma. Teď to vypadá trošku jako reklama na fyzický trest, ale mě opravdu jenom zajímal váš názor. Jaký na to máte pohled? Kde je ta hranice? Takhle, když se to člověk zaslouží a ví vědomě, že zalhal tátovi, který byl na tu pravdu, jo, když evidentně dneska po letech, nebo už hned brzo jsem to věděl, že jsem to udělal špatně, že jsem něco řekl, tak se vůbec nedivím, že mi ji fláknul, jo, jako, protože, no od té doby samozřejmě měl to výchovný účinek, takže na jednu stranu je to dobrý a na druhou stranu není, že jo. Jako... Tady je důležitý si vymezit, co myslíme tím fyzickým trestem. Přesně, no. Pochopitelně ve chvíli, kdy to je na nějaký kopání nebo pěsti a tak dále. Terorismus. Ale pokud se budeme bavit, Jdou do klece, vole. Nebudem se smát, vidět, třeba někdo to tak měl. Jdeme na red face, vole. Já taky, protože jsem byl triple, jako moje máma mě lámala vařičky, se jí smál. A teď co mám dítě, tak jako, nevím, že jako, se to snažím jako řešit normálně, víš, jako, že kamarádsky, ne, skákat loket na... Ale říkej, to kolikrát v hlavě nemáš. Ne, nemám. Neříkám, že klečet někde na vařičce, nebo někde ve sněhu bez bot, vole, 3 dny, ty extrémní případy. To asi ne, no. Spíš jako přes prdel vařičku, dávat pytlík na hlavu. Což nedoporučujeme samozřejmě. Já nevylučuji se. No přestaň, víš, jedem dál. o fatce na pusu. Asi jsme si to tady všichni... Moje bývalá tchýně, pardon, že jsem V tě... pohodě, povídejte. Ona byla primářka na gynekologii, Ano. vzdělaná dáma, všechno. A říkala, že dítě má nejcitlivější buňky na prdeli. Třeba to řekne. vyplývá všechno. Žádný jako mlásení, ne přes pusu nebo takhle. Když udělá nějaké, tak si fakt to dítě zapamatuje, když dostane na zadek. To potvrdím. A to je všechno. Taky. Jaký na to máte pohled vy? Mělo by to úplně se vytratit, a nebo do nějaký míry, třeba když malej dostane přes zadek, je to v pohodě? To by mě zajímalo. Můžu? No jasně. Já jako člověk, který studuje pedagogiku a doufám, budoucí pedagog, tak kdybych si sedla, tak nejen, že bych sama za sebe prostě šla proti tomu, co já si myslím, ale asi i moje učitelka by mě ukamenovala, protože, což je hrozně fajn, že i moje učitelka je prostě proti tomuhle a já si myslím, že tam, když ten člověk je dostatečně v pohodě jakoby sám se sebou a je dostatečně kompetentní na to, aby toho malého človíčka nějakým způsobem vychovával a vzdělával nějakým jasným směrem a dobře, tak tam vůbec není jakoby důvod, proč by tam k nějakým fyzickým trestům mělo docházet. Já tě zastavím, jo. Řeknu ti příklad mě. Jo? Jeli jsme s rodičema v autě, táta mluvil na mámu, já seděl na zadních sedačkách. Furt se mi do toho kecal. Táta mi asi 8krát řekl, já si to pamatuju, bylo mi asi 5, táta mi asi 8krát řekl přestaň a pak mi říká ještě jednou a dostaneš. A já jsem mu na to řekl, na to nemáš. Dostal jsem. A tam si myslím, že to bylo adekvátní. To je ta hranice. Říct tátovi, na to nemáš. No, Čuměl jsem, ale už jsem to nikdy to neřekl. bylo vyprovokovaný. Jo, takže jak se ta situace dá řešit líp,
Jak byste vyřešila líp? No, jak bych to vyřešila? Asi, Pomluvou, Zastavit ne? auto. no ne, Co, na zastavit O a to proč vykopnout ho a jet. Ne, ale ono Nechat jako, ho u cesty někde. jako, ale vlastně proč ne? Hm. Jo, jakoby cokoliv, co jakoby není násilného a to dítě si z toho vezme to ponaučení, že přijde nějaký následek, ale ten následek nemusí být fyzický trest. Vypojím Může ti to internet. být něco No takovýhleho, neprovokuj. ale prostě tam nedojde k Tak tomu tohle je násilí. fyzický trest. Ano, ale Já není jsem to, že ta osoba ti koupil. ubližuje, protože to potom hrozně narušuje podle mě ten vztah jakoby toho dítěte třeba s tím rodičem. A i já, kdybych byla učitelka a prostě trestala bych to dítě prostě mýho žáka, tak to dítě potom taky ke mně nebude mít tu důvěru, naruší se tam prostě ten vztah a už ten proces Tak toho ono je taky vzdělávání něco nebude jiného, jako... když je to z pozice dělat. pedagoga a dítěte, jasně. anebo rodiče asi dítěte. Jasně, ale pořád ty seš ten rodič i ten učitel, Ano. je tam ta autorita. Jo, jo, Takže tam potom Jo. prostě Jo. se to poruší. Ta autorita se nesmí No, nebo jako to, no. Kdo stane prdel, jak si třeba řekne, že takhle asi ne. Že to bylo přes čáru. Aby si to No. uvědomil. Tak já nevím, to taky si dostal přes prdel a nemáš z toho Nebo mě, psychické následky. Ne? no, to psychický násilí. A jak nikdo neříká, že máš to dítě jako mlátit hlava na No to hlava, ne. jako, ale ona taky jako povídá něco úplně jiného, jako učitelka, kdyby plácla mýmu dítěti, tak je taky zlé, že jo? Ale jako rodič a dítě. To jsou rodiče, ne? Jako aby to učitelka řekla tomu rodiči, ať si to vyřeší doma. No. Prostě s ním. Tak já neříkám, že jako jsem zastánce nějakých fyzických trestů, ale jako víme, jak nás děti umějí točit, jako. A myslím Jsou si, že děti vědějí moc vyčuraný, dobře, jak nás vytočit. Měli se s vámi zkoušet, co můžou, No. musí nastavit ty hranice, no. Takže jak řekl 8krát ho provokoval, mu řekl tohle, tak se nedivím, že se otočilo dostane, jako. Ale tak jako asi ne tak do krve, že jo. Jako asi ne. Jsem nechal, že jde vedle silnice. No, to má. Prostě lísknout výchovnou. Jo, výchovnou, přesně. Ne jako abys to měl nějaký trauma, že ho doma mlátí a týre. No teď dnešní děti, víš, jak to berou, veď. Ne, no. Domácí násilí, veď. Vás zakřičíš. Sama sociálku na to. No. Pozříčkaný internetem. No, prostě, Internetem. už můžeš ty důchodci postav. Už mě nakazili z mých gangů. vymáhat, že jo. Já samozřejmě. Jakmile se autorita vymáhá, tak to vždycky skončí kontraproduktivně, protože jakmile něco řeknu, Na just, no, prostě. tak to je na just, to udělám jinak. jo, Samozřejmě. To je vždycky. Ale zase je špatný, já tomu říkám americké styl výchovy, což je katastrofa naprostá. Když člověk je někde venku, nebo se to jde sem a ty tam vidíš s prominutím ty malí hajzlíky, jak lítají po stole, všechno schazujou a všichni se smějou, jak jsou úžasně veselí ty děti, jak si hrajou. Tohle to si myslím je ten extrém, kam by to dítě nemělo dojít. Jo, já samozřejmě neříkám, že ty děti by neměly být nějakým způsobem trestaný nebo za to, že něco udělají, takže bychom jim měli říct, jo, to je v pořádku, to prostě dělej si, co chceš, To je ono. ale dá se najít to jiný řešení. Netrestat je jakoby fyzicky. A co je to jiný řešení, když už selžou všechny tyhle ty řešení? Všechny promluvy, všechny vysvětlování klidný a tak dále, ale to dítě pořád pokračuje a pušuje ty limity a není tam vize toho, že by se z toho poučilo. No, to je dobrá otázka. To je v pohodě, jestli neznáš Na odpověď. kterou To je- to asi fakt záleží jako... Když to vidím u těch rodičů, Podle který Ještě mladá, takový ne? zajímavý trest je, že mu seberou mobil. Aha. A v tu chvíli to dítě najednou je někde úplně jinde. Že přijde o svou hračku, že jo? Ten mobil pro ně to je hračka, to je úžasný. Tím zamáznou úplně všechno. Vypustí A démona. to je trest, který podle mě je velmi, velmi působivý. Třeba má smysl. Možná Já horší vždycky- pro ty děti, než kdyby dostali No, přesně. na zadek. Promiň, ty jsi chtěl něco říct. Já, abych reagoval na tu tvoji otázku, já teďka jsem se tak nějak nad tím zamyslel, já si myslím, že když ta výchova mezi tím dítětem a tím rodičem jde tím správným směrem a ten rodič má dostatečnou autoritu na to, aby to dítě ukočíroval, což jakmile mají zdravý vztah mezi sebou, tak v životě podle mě nemůže dojít, pokud dítě nemá nějaký ADHD nebo něco takového, tak v životě nemůže dojít k tady tomu problému, aby to dítě neuposlechlo toho rodiče tolikrát, že by selhali všechny. Souhlasíte? Souhlas, naprostý souhlas. Tímhle souhlasím úplně nejvíc, že podle mě je nejdůležitější u toho dítěte od malička budovat tu autoritu. Přesně. A prostě, aby vědělo potom, zvýšila mamka hlas, tak už budu hodnej.
A myslím si, že jsem ani svoje děti nějak nemusela trestat nikdy, ani a vnoučata mám 3, už trochu i teda větší, ale od malinka v životě jsem na ně nemusela šáhnout. Opravdu důrazně jim to jako napomenu, řeknu a Jasně. poslechnou. Ale říkám, buduju to od narození, od malinka. Tu Budeme tu zkrachovat. autoritu jsem si jako snažila. Takže je možný, že ve chvíli, kdyby to dítě takhle pravidelně pušovalo ty limity a neodpovídalo dobře na tu výchovu, tak ta chyba nemusí být jenom v tom dítěti, ale i v té výchově a v těch rodičích. Taky. Je to asi velký začátku zrcadlo to všeho. dítě, těch rodičů. Já třeba k tomu, já jsem se snažil držet, protože ve mně to jako hodně emoční, protože pro mě jako je fakt uhodit vlastně i téměř jako jakýkoliv člověka je prostě no go, jako z nějakého trestu, protože za A, jako nemám děti teda ještě, ale už jako od nich jako přemýšlím, jak s ním budu přistupovat. Za mě to je jako extrémní narušení jako důvěry, pokud prostě mi někdo ubližuje, já jako rodič bych chtěl, aby to dítě mělo ke mně maximální důvěru, že i když udělá nejhorší věc na světě, může přijít, což jako nevím, když bude od malička naučený, že může přijít facka, tak nevěřím tomu, že to tam jde takhle silně. Za B, já jsem minimálně s dětmi pracoval, když jsem trénoval jako fotbal a tam se mi prostě osvědčilo přesně nějakým způsobem, buď 2x, 3x, záleží, kdo to byl, dát prostě nějakou výhrušku, ale dodržet jí, ale výhrušku ve stylu, OK, prostě děláš kraviny, tamhle prostě budeš mít vyčlenění prostě čtverec, tam si prostě dělej kraviny, ale prostě nebudeš prostě trénovat. Neposlech, ale dodržel jsem to, řekl dobrý, a nebo jsem prostě, právě jsem třeba mohl vyhodit z tréninku, řekl, ale jako není to fyzický, ale on musí vědět, že tam je jako nějaký následek. Já si myslím, že pokud mi na tom člověkovi, nebo na tom dítě záleží, tak vždycky vymyslím něco, čemu ty hranice můžu nastavit a facka je hrozně jednoduchá. To jako, když jsem v pozici toho silnějšího, prostě dospělého, jako dát někomu facku, aby mlčel, nebo dám ti, abys měl důvod, proč brečet, tak to je jednodušší, než se zeptat třeba ten důvod. Ten důvod toho zlobení, nebo důvod, proč překračuje ty hranice. A to už je jako těžší. No, ale za mě to neznamená, že je to rychlejší, efektivnější, že to je lepší. Tady dal Klasické právě dětství. jako super příklad, jak on v té Přesně, situaci třeba právě probudila využil důvod. jako jiný způsob toho řešení, což je přesně to, co já bych si jako 50 přála, aby dřepů. jako všichni prostě hledali. Jo. Líbí se mi, že se asi shodneme všichni, že jsme tady proti nějakým fyzickým trestům. Hlavně takový to týrání. No, tak to je. Tak už něco, už je, Tak, to je šikana. to je už týrání, jo. úplně, To je šikana, no. To nejsou lidi. to je- No, to je- opravdu. Já si jenom Vy chci jste ještě říct, chtěli něco jenom uzavřem to? taky poznámku, tady už se vlastně o tom mluvilo, že to dítě je prakticky obraz těch rodičů. Za prvé je hrozně důležitý, pokud to jde, tak aby ta rodina byla kompletní, že jo? Protože ta máma to neukočíruje, někdy táta taky ne, když jsou sami, samoživitelé, jo? Takže tam bývá první problém už v tom celém citovém vývoji toho dítěte, jo? A potom, když už teda, i když jsou oba, tak vím od několika známých, který praktikovali to, že dítě něco povedlo, no hele, počkej, on ti táta tohleto, nebo počkej, ona ti máma to. Prostě oba dva musí mít stejný měřítko na to dítě nesmí jít za mámou, a on mi tatínek tohleto, taky, tak koukej ma za to, když je tady táta, tak je to jasný. Jo, ne, prostě takhle, myslím v té výchově, že musí být zajedno ty rodiče, a to jsem často viděl, že není. Jo, že si dítě stěžovalo na mámu nebo... No, že pak se řve táta, a dítě běží za mámou, že tam má ten safe place, no. Je to tak, no. Zeptej se táty, ne, táta to říkal, mám. Zeptej se mámy. Jo, no, to jako takhle to funguje hodně, ale a myslím si, že jako v 80% jako. Máma je ta hodná. Nebo že máma víc povolí, no. Nebo když jako Je to jí přijde za miláček. mámou a vymyslí něco na tátu, vej. Co je jí miláček. Pojď sem. No, je to tak, no. Ale myslím si, že jako stejně z těchto dětí nevyroste nic zlýho, jako. Nic špatného, jako. Se bojím asi spíš víc než o tady ty, se bojím o tu generaci, co bude dál, no. Tak jo, no. Než teď. Tak vidíme, každý má svůj styl, no. Oni nechápou náš, my nechápali jejich. Oni nebudou chápat jejich. No, je to tak. A to je Nehřízda. tátu a potom to dítě to lítá, protože vlastně neví, jestli to udělalo dobře nebo neudělalo dobře, když jednomu to toleruje, druhý ne. Jo, takže to bych řekl tak. Já jsem hrozně rád, že jsme se takhle sešli, protože já jsem taky ve fázi, kdy už jako jsou ty děti nějak
na místě a tak. A myslím si, že si tady všichni z toho odneseme jako kus. Takže moc děkuju. Pojďme se přesunout na další statement. Přistěhovalci ničí naší národní kulturu. Kdo souhlasí, prosím, přisedněte si. Pánové, v první řadě děkuju za upřímnost. Řekněte mi na to svůj pohled. Souhlasíte s tímhle statementem? Jak ničí tu kulturu? Kdo? Samozřejmě, jde o druh přistěhovalce. Ano. Jo, no, teď je aktuální Ukrajina, že jo, ty naší kulturu neníčej. Horší, podle mě, já mám větší strach, vzhledem k tomu, jak moje dcera byla v Holandsku, jak vypadá Švédsko, jak vypadá Německo, Francie, z islámu, z islamizace. A z těch mám největší strach. Ty jsou podle mě lidi, kteří se nezastaví před ničím a jsou schopní si vybojovat svoji integritu na úrok nás. Ustupuje hrozně moc. Jo, super. Generalizoval byste to na celý islám, anebo na nějaký vyloženě skupiny, kteří dělají tyhle ty atentáty a... Ne, já bych to v podstatě dal na skupinu lidí, kteří se snaží ten islám za každou cenu prosadit. Postavit, kde jsou mešity, kde to... A v podstatě úplně degradují naši kulturu. Tím, že prosazují jenom sebe. Nebudou vůbec ohledy na to, na naše historické kořeny, na nic. Nezajímá je to. Přijdou sem a chtějí, aby bylo všechno podle nich. Já to beru třeba podle 68. roku, že jo. Když jsme někam přijeli, tak jsme se snažili přizpůsobit my té zemi. Jsme byli vděční, že nás vzali někde. Takže my jsme se potřebovali přizpůsobit. Ne, že my přizpůsobíme to okolí, aby oni byli rádi, že jsme tam. A tohle to mi, ta netolerance z jejich strany mi strašně vadí. No já mám hodně podobný názor na tohle. Mně prostě vadí to, už když jsem byl třeba v Dominikánské republice, když jsem byl v nějakém kostele, tak jak jsem se tam musel oblíknout, abych teda se přizpůsobil. Jo, v Egyptě, když jdu někam do mešity, že se musím zout a tak dále. To beru ale naprosto jako samozřejmý. Jo, ale vadí mi, když potom ta skupina lidí není schopná se přizpůsobit místním podmínkám. Oni to mají takhle nastavený a jestli jsem doma nebo jinde, mě to nezajímá. Jo, a to mě vadí. Ta jejich netolerance k druhému náboženství. Jo, protože podle mě, když bychom měli zabrousit ještě úplně nám, že nějaký jeden Bůh, který mu jedni říkají Buddha, jedni mu říkají Kristus, a prostě to je jedno. Ale že prostě je to jedna věc a každý jí věří, ale nějak jinak. A bohužel někdy to úplně zcestný to myšlení, jo? Že prostě moje je pravda a hotovo. Ostatní nemají pravdu. Jo? Takže to mě vadí prostě tohleto. Jenže já si myslím, že to není úplně nima. Že jako oni si prostě sem přijdou a myslí si, že můžou všechno. Já si myslím, že to je tím, jak je to tady nastavený prostě. Že Češi jim dovolí všechno. My jsme rádi vlastně, že Česko je vlastně rádo, že my je tady máme a proto dělejte si tady, co chcete. My přijdeme do Německa a nikoho nezajímá, že neumíš německy pozdravit. Tamhle běž, tamhle jsou dveře, postarej se. Ale oni přijedou sem a my prostě dělejte si tady, co chcete. Někým žádný sem přijedou, tady s mluví anglicky či nejlíp, když se naučíš jejich zem, aby si byl pokorný vůči nim. Přijedou, žijou na dávkách, všechno ničej. No, jak říkal, staví ty mešity tady tak několik bylo protestů kolem toho, že chtěli přijít Arabové a začali tady chtít stavět mešity všude tady okolo a bylo jim to jedno, že se dělá pro Araby. Že tam přijedeš dolů do města a vlastně jsou krámy a tam prodávají Arabášové. Když přijedeš do Německa, přijdeš do McDonaldu, a tam není nikdo bílej, sami Arab, nastrčený. No, ale vem si, že když takhle přejdeš do jejich zemí, takže nemusí mít ty jejich hábity. I na plavání všude neexistuje, aby si tam prostě chodili jako odhalený. A oni přijedou sem a místo toho, aby to teda sundali, protože jsou v České republice a my se nic takového nemáme. Chodí do bazénu. Jako oni tady vlastně chodí takhle, kde je prostě nějaká spravedlnost, jakože my přijedeme tam a musíme být oblečení jako ženy, aby jsme prostě nás tam nikde nezavřeli, jako. Ale oni můžou vlastně si tady dělat, co chtějí. Je to fajn, že mají tu svoji kulturu, ale držej si to svoje. Vozej to sem, víš co, držej to svoje a... Prostě nevím, no, já si myslím, že to je tím, jaká je země, prostě, že Česko jako všem ulevuje. My jsme prostě vlastně jako nejlepší, my všem ukazujeme, jak jsme jako nejlepší, ale jak to tady vypadá, že jo. Takový svolný ke všemu. No. Skládka Evropy. No, jakoby... Chodí to nejhorší z Evropy, co jako... No.
mohlo být. Ale tak člověk, jako Vstoupíš- člověk je respektuje, že jo, nebo jako neměl by žádný problém, ale pak prostě někam jedeš a musíš fungovat tak, jako fungují oni. Že si jako Držet se řekneš, jich že to, zákonů a no, tak. to není o těch lidech, že oni by přijeli prostě a začali by být drzí tady. To je tím, co jim dovolíme, že jo. A že náš stát, jaký je, tak prostě to tak je. Se jich všichni bojí, veď, nikdo jim No. nic neřekne. No, Tak to tak vypadá, jak to vypadá. no. Chvíli už tady nebude mluvit nikdo česky, jenom protože, aby jsme byli všem za dobře. Všude bordel. No. Minule jsem šel po parku a tam Arabky se koupaly v kašně. No. Takže bychom asi zabrousili trošku dál, ale to rozbírat nebudeme. I jiný lidi se koupají v kašněmu nádraží. Rozbírat, no. Já jsem jenom chtěla říct, Dělá se teplo, vemu si plavky a skočit do kašněmu nádraží. no, já jsem jenom chtěla říct, že to prostě není těma lidma, ale jako podle mě Českou republikou, no. Že prostě jsme tady svolní ke všemu. Že to není tím, že oni si sem přijedou tak si budu dělat, co chci. Kdyby tady byly nějaký pravidla, to dělat nebudou, že? Trošku hlupáčci v tom. Asi tak jako výchova dětí. Takhle musíš vychovávat prostě i lidi z cizí země. Hejte na mě. Za rušičky, hejte na ní. Na mě Hejte na ne. mě. Dejte dislike, dejte like. To, že nepřizpůsobivost těch lidí. Děkujeme. Asi tečka. Poprosím teda zbytek, aby si přisednul, ano. Takže máme tady většinu lidí, kdo nesouhlasili s tímhletím výrokem. Pánové tady měli oba dva monology. Já poprosím, abyste na to, kdokoliv chcete vzít si slovo, zareagovali. Já teda jsem jako velký liberál, takže možná budu v tom jsem zaujatý, ale já jako s tím jako nesouhlasím jako dost z toho hlediska, že 10-15 let se tady mluví o tom, že se tady staví mešity, že se tady, že tamhle prostě, nevím, cokoliv, jo, že se tady přizpůsobujeme, ale osobně ani, byť to může je můj pohled, a ještě jsem jako žiju jako v Praze, kde ve výsledku to je jakoby nejvíc v tomhle tom. Já nevím, já osobně za 15 let jsem to jako nepoznal nějak extrémně, že bych se tady musel vyhejbat klanícím se lidem na zemi a podobně, všem tohle to. Já si myslím, že to neníčí naší kulturu vlastně si můžou ničit jenom ty lidi, který, jako my Češi, že pokud si ji neumíme zachovat, pokud prostě se bojíme, pokud my nebudeme ji jako pěstovat dál, tak logicky jako ji může jako někdo v tomhle tam jako přebrat, ale jako nemyslím si, nebo necítím, že bych byl nějak omezovaný, naopak, nebo ne naopak, ale nebo myslím si, že jo, naopak vlastně všichni tyhle a teď se bavím jako všeobecně přesně, teď je velký téma Ukrajinci a podobně, tak jako se dost jako přizpůsobou a třeba jako nám jako vytrhávají transpaty, že dělají jako práci, který my už jakoby Češi nebudeme dělat. Když to vezmu... Proto jsem ty Ukrajince z toho vymezil. Jo. Ty nám přinášejí víc užitků, než co se do nich vrazí, že jo? Jo. Všichni říkají. Tak jako co Ukrajinci dělají za práci, kterou dělat nechceme. Poutučku. Dobře, to taky je možnost, no. Jo, oni dělali práci, kterou u nás pomalu nikdo nechce dělat ve zdravotnictví, ve stavebnictví. Ale já si myslím, přijdeš na stavbu a tam není nikdo jiný než Ukrajinec. Ale já si myslím, že tohle to nejsou právě jenom Ukrajinci, ale i třeba dejme tomu, ať už Indové, Filipínci, kteří prostě najednou už jako chodí do těch fabrik, prostě, protože už prostě v Česku prostě už nechodí lidi. Je fakt, že tenkrát jsem dělal v jedné fabrice a tam začali tahat Mongolce prostě. Česky to neumí nic a prostě začali tam tahat Mongolce. Všude se pletli. Ale já si myslím, že to není tím, jak říká on, že jako oni dělají práci, kterou dělat nechceme, oni je berou, protože pro ně jsou to levná pracovní síla. Jim ušetří dost peněz, budou makat za minimální mzdu. Makat 3krát víc jak Čech, který je nasraný, že dostane v uvozovkách jenom 30 čistýho, protože za práci, která ho prostě sere, že jo. Tak oni sem přijedou, nemají nic, nebo přijedou z chudší země, že jo, a vidějí to prostě jinak. Já jim nesouhlasím s tím názorem. Souhlasím s tím starým pánem, no. Že kdykoliv přijdeš někam, kde stojí lešení, tak si přijdeš jak cizí zemi. Nějaký Ukrajin. To samý na kasách v obchodech. No, ale zase v Německu jsou Češi, že jo, protože tam za tyhle práce dostanou zaplaceno, no. Taky tady už Ukrajinec operuje tady v nemocnici, protože to má být, protože za tu almužnu, co dostávají tady v nemocnicích, a pak jdeš do Německa a tam na tebe mluví všichni česky. Ano. Takže nesouhlasím s tím, že by to bylo, že by dělali práci, kterou by Češi dělat nechtěli. Oni dělat chtějí, ale za pořádný prachy. Že by chtěli, no. Ale ne tady. Ne za ty podmínky, co jsou stanoveny. No, to tak.
fabriky. Prostě nebudou dělat za těch podmínek. Otázka, jestli to je etnický, to je jako druhá věc, ale dělají práci, kterou vlastně tady už jako ty lidi dělat jako nechtějí. Tak to je jako první věc, že nám v tomhle tom jako pomáhají a že by mě to nějak jako extrémně ohrožovalo. Ano, já chápu ten strach z toho, jak to je třeba v Belgii, jak to je třeba v Berlíně, jo, tam už jako se bavme o tom, že možná by to tam jako, že to tam už možná přestává jako zvládat, ale jako, že by u nás tohle to nějak bylo, myslím si, že se mnohem víc o tom mluví, jak je to prostě nebezpečný, než jako jaká je realita. Vy, kdo jste si sedli, vy máte nějakou osobní zkušenost, že byste se cítili upozaděný, utlačení? Neupozaděný, ale mám zkušenost takovou, že jsme byli v pohraničí, to je jedno kde, a tam ty lidi říkali, nechoďte, jak se setmí, nechoďte ven. No. Až druhý den nám to došlo, protože tam byl jakýsi lágr, že tam byli tyhle, co si tam udělali nějaký svoje. A ani policajti nebyli schopni s nimi nic udělat. A oni říkají, že oni terorizují okolí dětí, že se bojí chodit ven. Zažili to i příbuzní v Holandsku. To bylo to samé, proto se vrátili, že jo. Říkají, že v Holandsku bylo bezpečný všechno a najednou se tam lidi bojí. Amsterdam, že jo, klidný město a najednou se lidi bojí. Což taky. A my říkáme, nebo říká pan, že to nás se to netýká, je to zatraceně blízko. Ty hranice, oni tady migrují, oni přes nás jdou. My máme zatím výhodu, že se jim u nás nelíbí. Já se nedivím. Jako třeba v Německu a v těch, kde mají podstatně větší možnost rozvíjet tu svoji kulturu. To je, já neříkám pseudokulturu, každý národ má svoji kulturu, ale tohle to jako pro nás není. My jako fakt já zase má pravdu, musíme si to zachovat, ale zachovat si ne za tu cenu, že budeme vymlátit a všechno, ale udržet si je. Mě by zajímal názor někoho z vaší generace. Vy jste zůstali stát? No, protože v naší republice to zatím není takový, jako je to v té Francii, že jo, v Německu a to už každý ví. Trochu strach z toho je, to bych souhlasila. Ale myslím si, že přesně, jak říkal tadyhle kolega, že musíme to prostě mít v sobě, to češství a nedat se, jako jo. Ale proto si myslím třeba i to náboženství, že je strašná škoda, že u nás vlastně strašně vymizelo a tím vlastně to jejich muslimský, že jo, ten islám to pak vytlačil by úplně. Takže ono do budoucna bych taky trošku strach z toho měla. To zas jo, ale zatím jsem se s tím nesetkala, tak to tak jako neřeším zatím, no. Tady se řeší spousta strachu z migrantů a ze všeho možného. Myslím, že to je do jistý míry hodně nafouknutá bublina. A právě protože prostě kdybychom se spíš orientovali na ty migranty třeba z těch afrických zemí a tak ty určitě jako nemají ten cíl, nebo většina z nich prostě nemá cíl bydlet v Ústí nad Labem, ale třeba chtějí do Hamburku, jo. Na to my tady teďka máme tu výhodu, že vlastně jsme jenom ta tranzitní země a naopak třeba, ale si myslím, že třeba některý lidi, kteří sem přišli, třeba Vietnamci typicky, tak jako dneska v podstatě nikomu moc nevadí. Zvykli jsme si na ně, chutná nám jejich jídlo, děláme prostě spoustu věcí, které dělají oni, protože jsme se od nich nějaké věci naučili. A hlavně, když jsme z nich byli v prdeli a chodili na haty. No tak ale až se naserou, tak nás vybombí a ani nemrkneme. Jak se ti jezdí do Tamby? Jsi rád za levno. No, je to tak. A jde o to, do jaký míry ten kontingent těch lidí, kteří sem přichází v určitých vlnách, tak je radikalizovaný. Protože potom, když jako se chtějí někde usadit a jako s tím cílem, tady to jsou prostě takový ty, který my musíme předělat a tak dále, tak tam nastává ten problém. A samozřejmě akce vyvolává reakci, pochopitelně, takže někdo straší už preventivně a někdo prostě na to nějakým způsobem teprve jako přichází postupně, že jako ano, teďka jsem tady potkal nějakýho, řekněme, já teď nechci být nějaký jako rasista nebo něco jako, ale potkal jsem tady nějakého tmavého člověka, jo, a tak on vyskočí na mě s kudlou, nebo ne, protože to na mě straší tadyhle nějaký billboardy, jo, mně se osobně nestalo v životě, za celou dobu, co jsem na světě, že by prostě nějaký cizinec na mě nějaký, z jakýhokoliv etnika, ať Ukrajinec, ať prostě
učil jsem se s Angolanama a tak dále, takže by prostě na mě někdy někdo jako zaútočil. Proto Musíte si chodit moc myslím, že to ven. je obrovská přifouknutá bublina. Že se bojí. A některý politici se na tom ještě přiživujou a spíš se jedná o to, prostě pojďme se dívat na to, aby ty lidi, kteří sem přijdou, aby měli dostatek možností, když už se tady chtějí usadit, aby mohli do té společnosti zapadnout a přinést sem to, co prostě ta společnost potřebuje, a ne, aby jsme se mi museli přizpůsobovat tomu, že prostě tady oni fakt jako zatarasej náměstí a budou se tam ve velkým jako klanět někde. A pak jim člověk nemůže nic říct, protože prostě jako si kolede o průšvih, jo? Nebo nakreslím nějakou karikaturu někoho a vypálím mi redakci nebo něco takového, jako to mají v Francii, že jo. A to si myslím, že by měla hlavně vláda tohleto prostě zajistit, že jo, zákonama a nastavit nějaký pravidla, aby ten cizinec věděl, když přijde sem, přijdu tam, tak si nemůžu postavit mešitu a nemůžu tam jim jako dirigovat, že jo, nebo Bavíte prostě se? určitý hranice, jo, aby, Respektovat. Tady je ty země. výhoda. aby byly Máš pravdu v tom, jak jsme se o tom bavili. My jsme tranzitní země. To je jediná naše výhoda zatím. zatím. No. Zatím, protože když odkudkoliv přijdou, tak chtějí do toho Německa a dál na západ. To je jediná naše výhoda. Jakmile Němci začnou přitvrzovat tu svoji politiku, tak jsme na řadě my už. Musíte utíkat sem. Dobře, přesuneme se na další statement. Jo, no. Na rande by měl vždy platit muž. Kdo souhlasí, prosím, pojďte si sednout. Tak teď se pohádáme. Teď se pohádáme. Pánové z třetích židlí se sešli. Proč? Já jsem v tom byl vychovaný od mamky, takže mám to v sobě tak nějak zakořeněný, že první rande kort, když většinou na to ten muž zve, tak když už zve, tak by měl i platit. Ten statement zněl, na rande by měl vždy platit muž? Ne, nebavili jsme se jenom o prvním. Celkově je to první dojem na tu ženu. Takže za A mě. když je to pátý rande? Pak, jestliže vydělává víc, nevidím v tom problém, aby platil stále on. Za mě. A jestliže vydělává žena víc? Se nechám pozvat. To už záleží na domluvě. Hezky, no. To... Ale první rande je jasný. To První rande je jasný. 100% jako nejde, abych jako šel někde to randit a někde zaplatit to. To by I když by pozvala žena? To by mě hamba fackoval. Ne, i tak. I tak. No. To by mě hamba fackoval, jak se říká. Já poprosím zbytek, aby se teda přisedl. No, jaký máš ty názor? No já nevím, no, tak jako, Na rande by měl vždy platit muž. no tak jako vždy. Tak já tě taky zvu na rande, že jo, tak No. uplatím. To je pravda. Ne, ale tak jako to první rande je takový, nevím, asi jako ženská bych měla připravený prachy, jako, že bych ji řekla jdeme na půl nebo něco, pak už záleží na tobě, Tak jestli třeba řekneš, jako- jako já tě chci pozvat, já jsem tě pozval, za to zaplatím. Tak jako taky asi jako zaplatí chlapy, a pak když se třeba domluví, že zaplatí na půl, nebo že jednou to zaplatí ten, pak to zaplatí zase ten, nebo Nebo vem si, že půjdem na rande a ty mě pozveš na večeři a pak máme jít do kina. Zaplatíš večeři a já prostě přiběhnu do kina a rychle to vemu, aby prostě jako, proč jako jenom můžu pozvat na večeři, zaplatit kino, ještě ti zaplatit pak drahý kafe, ještě potom rande, takže do kina se chodí večer, víš, takže půjdeme na, musím říct, že že jako, půjdeme na oběd, víš, pak půjdeme potřebovat pomyslet, dostaneš drahý kafe, protože si miluješ kafe, tak potřebuješ Starbucks, dostaneš kafe za 200, který si když vypiješ za 20 minut a ještě ti nebude chutná, a pak půjdeš do kina a koupíš popcorn, máš další to v prdeli. Pak ještě na večeři, protože potom dobrý filmu máš. tak jako je pravda, že jako na to večeři bych tě mohla pozvat a zaplatit já, protože kino je mnohem dražší než na večeři. No i když tebe je možná lepší šatit než živit, takže jako u nás dvou nevím. A pak namešníš, protože musím dojet, chtěl jít Ty pohodě, zpátky. co bych dojela já pro tebe. To by se nehodí, ne? To se nedělá, musím zase před barákem, víš, zvednout ti, otevřít ti dveře. Jo, přitom kinko, prostě tam se otevře sedni, jo, prostě mě hledají ticho. Zapíš si pohyb, to už mají konec. Už. Padá ti sluchátko. Ale to... Nevím, jako myslím si, že jako, Vzpomněla si na první rande by měl platit chlap, jako... ne, jako měl, tak je to jako hezký gesto, jako no, Je to hezký gesto, je to zažitý, takový nějaká gentlemanství. ano.
tak jako hlavně nevíš na tom prvním rande, jak ta ženská na tom je, že jo. Finančně, jestli se jí zrovna hodí s tebou na rande právě kvůli penězům, že jo. Myslíš, že mě odmítali kvůli tomu, že neměli peníze? Já si myslím, že tě nikdo neodmítal. Zbytek teda nesouhlasí s tím, že by měl vždy platit muž. Holky, vy byste rádi pozvali kluka a zaplatili za něj? Jestli můžu, tak Jasně. já si myslím, že na prvním rande by bylo fajn, kdyby ten kluk zaplatil, ale myslím si, že potom už Je. jakoby záleží, jakou má práci, nebo jakou má ta holka práci. A myslím si, že jakoby to 50/50 nikdy není špatný. Neříkám to o tom prvním rande, tam mi přijde fajn, je to pěkný dojem, ale potom mi přijde, že je to fajn, když je to prostě nějak rozdělený. Jo, asi jako jo. Já bych neměla asi problém jako za sebe zaplatit i na prvním rande. Je to prostě to, jak já se domluvím s tím člověkem, je to o nějaký zase prostě komunikaci. Je to o tom, jak si to jako nastavíme a třeba jako je možný, že to ani nebudeme nějak jako cítit, tak pak bych se cítila třeba blbě, že by to nějak potom nevedlo dál a ten kluk by za mě platil, tak si prostě zaplatím za sebe, jako nevidím v tom prostě. Neudělalo by na tebe horší dojem, kdyby tě kluk pozval na rande a hned na začátku by ti řekl, ale jdeme pade na pade, nebo vezmeš to? Takhle, no. Vidíš se mojí peněženku, vidíš to? Jako to by bylo blbý, jako na tom rande přímo, jako takhle to na tu holku vypálit, nemyslíš? Se pak vzpomínáme na extrémní šetřílky. No ale ne, tak jako teď si vem, že ona tam jako říkala, že já za sebe zaplatím tu půlku, ale mě by to třeba osobně bylo blbý za sebe zaplatit tu půlku. Zaplatit půlku. Jo, takže bych řekla, dejte mi účet a to zaplatím celý. Já jsem si vzal kafe a ty bys si vzala 4 dortíky a 3 kafe. Ne, ale tak prostě jako, ona řekla, že kdyby to pak nikam dál nevedlo, tak stejně jako ta moje šitnost, jako zaplatit si jenom svoji půlku by mi to nedovolilo. I kdyby jako to nevyšlo, tak prostě jsem mu zaplatila s mojí jídlo, ne? Víš, jako zaplatit se půl na půl, prosím, a ten kluk, tak to nechci. Pryč. Půl na půl. Jestli, nevím, platit na prvním rande, prvním kluku, je to zažitý, viď? Je to nějaká známka slušnosti, nějaký šarmantnosti a galantnosti a takový ty zhovadilosti další. Zdržení dveří a tak, viď? No, to by se mohl naučit. No. Já se... Tady podržím dveře za chvilku. Ty pusu. Ne, Ty pusu. nic. Ne? Ne. Ty mi pusu. Jestli bych to brala, já celý to nevím, ale kdybys mi řekli pade na pade, tak bych s tím byla asi jako v pohodě. Prostě. Ani trošku by to nezměnilo dojem na toho kluka. Ne, prostě bych to brala v pohodě. Nevadí mi to. Co vy, změnilo by to dojem? Já jsem se s tím v životě nesetkala. Já, když mě teda někdo pozval na rande nebo na večeři nebo kamkoliv, tak vždycky zaplatil ten pán. Ale snažila jsem se třeba, když to bylo už víckrát nebo tak třeba revanžovat, že jsem ho zase pozvala já, nebo koupila lístek do divadla, nebo něco a prostě jsem se snažila jako to vynahradit trošku. Já myslím, že všichni muži se tady možná shodneme, že kolikrát stačí jenom ta iniciativa od té ženy, že já to vezmu, ani bych jí to nenechal vzít, ale už jenom to udělá podle mě moc hezký jako dojem. Aby jakože ta žena nevyužívá, že jo. Vemeš, připojíš si kartu, jo. Už tam letil s tou kartou. Ty s ní předběh. Jsme byli nějaký tý herně, ne? Tak se dohodněte, kdo bude platit, ne? To mečovali kartička, no. No. Zase je to hezký. Je to pozorné. A pak si vlastně ve vztahu kvůli tomu, jsem zaplatil 200 a ona zaplatila pak 200 parový, tak se pak předháníte a doplacíte si furt ty dluhy. Jo, takže vlastně spolu už musíte My jsme spolu vlastně ne z lásky, ale kvůli tomu, že nemáme žádný účet. si splácíme, si půjčíme navzájem. Jo, no. Každopádně, holky, vy jste z mladší generace. Stalo se vám někdy, že by vás kluk pozval na rande a nezaplatil, nebo něco podobného? Možná. Jo? No, takže možná proto jako to beru, takže jako Sportovně. ho neodsoudím prostě na tom, že jako to teda jako nepozve, ale... A dopadlo to? Jo.
Jo? Jo, jako fakt to prostě nebudu brát tak, že ten člověk teď jako mě nepozve a nezaplatí, tak prostě běž do háje, prostě jako. Jasně, jasně. Ty jsi zůstal sedět, nesouhlasil jsi se statementem. Platila za tebe někdy žena na rande? Ono je blbý, že já jsem jako, moje první rande se stalo to, že já už jsem 12 let ženatý, jo, takže jako, Hezky. já s tím rande nemám zase takový zkušenosti. Tak to je dobrý. A takhle, já jako zase, ale jako říkám hypoteticky, kdybych jako randil, tak za mě, za sebe třeba i jako první rande by nemělo být jako obrovský nějaký, že tady musím udělat dojem, tady drahá restaurace a podobně, ale ideálně doporučuji to tady nějaký vztahový psychologové. Prostě jít prostě na procházku, něco fakt jako low budget, kdy se prostě jako poznáme, než vůbec jako, jo, budeme do toho jako začít jako investovat. A za sebe, já nevím, já mám i občas takový jako, že nemám moc takový mužský ego, když mě jako pozve, jo, samozřejmě, já teď mám manželku, takže já to mám trošku jako jinak, ale kdyby mě holka pozvala, mě by to bylo asi jako jedno, ale samozřejmě vždycky je člověk radši v té pozici, kdy on zve. Jo. Panové, dokážete si představit, že by vás žena pozvala na rande a zaplatila účet? Dovedu. Dokážu to představit, jo. To bylo Ale je to hezký. přesně o té domluvě. Jako, nemusí to být ani rande, přesně jak říkala paní. Nesmí to být taky pravidlo. Tak jdeme tam někam na večeři nebo se něco, zvykla. pak se uvidíme, víme, že se ještě uvidíme. A ona třeba řekne, hele, dneska to zaplatím já, ale příště, a domluvíme se, zase je to ta domluva na to. Ta že jo. domluva, ano. Taky musí říct, první rande, neříkám teďko, ale třeba když je léto, nebo je hezky. První rande, když to je nějaká Louis Vuitton královna, prostě vemeš a to bych schválně vzala. bych vzala prostě mezi mravem, chce vzít starou kousavou deku po dědovi a stáhnout to někde v parku, vzít si košíček, rozbalit tam nějaký ovoce, třeba vínko. No tak to si mě zklamal. Já myslela, že ty říct, že bys jí vzal na první výlet na Bořeň. A nahoře si dát na vínko a pak jít dolů. To by ti možná omlátila tu flašku. Já bych omlátila tu flašku mohou, protože jí nechutná modrý Portugal. A ty zabíčky jsou okoralý. Spocený tou cestou. 4krát spadlo ten košík na zem. Flaška na sračku, ty rozebírat střepy. Takže krabičák to jistí. Na první rande to jistí krabičák, Bořeň a nějaký roznojivý. Ale zase víš, že se jako je do života, víš co. Jo. Nebo vyšlápne Bořeň a odpustí ti to, tak máš je ráno. Zase když zjistíš, že je do života, tak můžeš nahoře dát třeba toast. Nebo řízek. Řízek v Řízek chlebo. Až bude pršet, tak se může i napít nahoře. No. Nechci na někom participovat, nebo říkám, no tak když to zaplatíš, tak příště to necháme zakryt takhle a bude to fajn. Ne, to ne, určitě. Ale jako stalo se to, zase moc mě to neurazilo, to bych zakryl. Takže nechali se pozvat a pak se vyznačit, jestli je to dobře nebo špatně, prostě je to o té domluvě. Tak, ano. Ale to první rande mně připadá jako takový logický. Když teda se domluvím, tak jí pozvu a zaplatím to. Hotovo. Je pravda, že jako to má pravdu, ale uvědomuji si to, jak jsem to měl já před těma x desítkama let, že samozřejmě člověk chce nějakým způsobem udělat dojem. Buď teda najít opravdu zajímavou procházku, nebo i ty chlebičky po cestě koupit, máme u toho bufetu nebo párek, to je jedno. Ale třeba můžu mluvit o tom, že z vlastní zkušenosti, co mi udělalo dobře, když já jsem hodně tancoval, chodil jsem na spoustu kurzů, kde jsem mi pomáhal, že mistr měl málo kluků, tak jsem chodil na všechny typy kurzů. A samozřejmě, když jsem měl tu tanečnici, s kterou jsem tancoval, byly přestávky, jsem ji pozval na džus, jo. Jsem pozval tuhle na džus, dáme na džus a vlastně říkal, ty jo, docela to by to leze do peněz, jo. A jsem říkal, kdyby tak jednou zaplatila. No a najednou prostě se stalo, že zaplatila a opravdu musím zase říct, že strašně to záleží na té dívce nebo ženě, jak je na tom rozumově, že jo, protože když přemýšlí o tom, že aby to nevypadalo, že je vykořisťovatel nějaký, nebo když má toho člověka nějakým způsobem ráda, tak i ráda taky zainvestuje do něj. Ale myslím, že ona to nechápe jako investici, ale jako slušnou reciprocitu. Jo, když on teda zvedne, tak ježišmarja, tak purtně dáváš džusy, tak tady máš jednou ode mě, no. Takže taky to bylo příjemný, teda, když se mi to poprvé stalo, jo. Jasně. Vy jste chtěl ještě říct? No, jako já jsem právě si se nesednul s váma z jednoho prostého důvodu. Tam nebylo právě nic o prvním rande, jo, protože tam jsem zásadně jako proto, aby muž, ať
je to prostě, by měl to zaplatit a tak dále. Ona je kvůli tomu, aby udělal dojem, ale prostě myslím si, že to jako sluší patří. Jo, ale právě se mi stala situace, že jsem měl rande s jednou holkou a ona měla ráda stejky. Jo, a to bylo jedno rande a druhý rande a každý to, jako jenom ty stejky a takovéhle věci, to vyšlo prostě po každý na 900. No. A ono, když potom si člověk řekne, jako měl by člověk platit na každým rande, tak jako si myslím, že úplně ne. No. Tak z toho důvodu jsem si nesednul, jinak souhlasím jako s drtivou většinou toho, co tady padlo, jo. Ale že jsou i takovýhle případy, tak jsem si říkal, jako ale úplně to není jako... A to už je potom i na té holce, si myslím, že by jí možná holky mi dejte za pravdu, nebo ne. Že... Ona si na každém rande dávala steak, ale jeho ani na jednom. Jenom si dala radši krvavý steak. Hej, Medium rare. no. že je zvláštní si vždycky říct o to nejdražší jídlo, což stejky jsou. Že to možná něco vypoví i o té slečně, No, že... kdyby to bylo jako tady juice z mrtva, No, jasně, něco jasně. takového, OK, v pohodě, jako není přesně. problém, ale ve chvíli, kdy prostě přijdeš do restaurace a řekneš, jak si dej, na co máš chuť a on Jo. si vybere steak, a tak ty tam nebudeš jako dobrý, tak mi dejte tlačenku a cibuli a jo, protože tak to vypadá divně, že? Pataráti. Jo, takže příště jako asi, OK, no a ono... Proč nechceš jít na rande? No víš, já nemám čas, ale přitom prázdná peněženka. Na ten rande, že jo, protože musím dělat... Já si myslím, že jsme se tady všichni asi víceméně ještě můžu. shodli. Povídejte. Ono bylo třeba hlavně zakořeněný dřív, když jako ženský nechodili do práce, že jo, byli jako doma, že jo, v domácnosti neměli peníze, nebo vůbec, že jo, ten pán si namlouval tu dívku, tak bylo jasný, že pán vydělává, tak platil za tu dívku. ano. Ale dneska, když si ženský vydělávají, tak si myslím, že už by ty chlapy neměli tak jako využívat. Já ještě k A tomu, najednou je já rovnoprávnost. třeba jako vnímám tak, že když Najednou. ta žena za mě jako zaplatí, tak vlastně mi chtěla udělat radost. Ano. A to je přece hezký, chci přece mít vedle sebe člověka, co mi chce dělat radost. No, Takže jako beru to spíš tohle, to ne, že jako jo, ušetřil jsem prostě litr. Já si myslím, Ale- že No tak já jsem myslela, že to bude mnohem horší, že na začátku se to jevilo, že to bude úplně Jo. hrocený. Jo, vypadalo to, pánové, to starší byli No, v pohodě, vypadalo to, je takový ten clickbait, vypadalo to strašně vyhrocený, ale a byli hrozně nesympatický. jsem se omlouvám pánovi z plísní na hlavě. Ale, Bylo to dobrý za mě toho, jako fajn. jo, byl takový fajn pokec, jakože takový rodinný motiv. A ta paní mě překvapila teda. Jo. Tetování, ty vole, jako motorka, nevím, co tam všechno říkala. Chtěla piercing. Hustý. Byla dobrá. Byla dobrá. Tak jo, chceš něco Ne, doplnit? to končíme. To bude všechno od nás pro tohle video, tak nezapomeňte dát like, odběr, nějaký hnusný komentář, like a dávejte na odběr, se nezapomíme. Tak třeba někdy zase příště. Třeba jo? Třeba jo? Tak pa. Tak čau.